Zdravím všechny diváky a divačky tohoto kanálu, především všechny Potterheady a fanoušky Harryho Pottera. Vítám vás dneska u tohoto, dá se říci, Ask videa, kde se doufám alespoň pár z vás dozví odpověď na svou otázku na mě. Těch otázek se pod příspěvkem, který jsem nahrál už asi před měsícem, objevilo opravdu hodně a já jsem se rozhodl z nich vybrat jen docela málo dotazů, ale takových, které mi přišly opravdu zajímavé a myslím si, že byly svým způsobem unikátní, protože spousta dotazů se opakovala, či byla spíše směřována na to, abych vysvětlil nějakou věc ze světa čar a kouzel, což si myslím, že do tohoto videa úplně nepatří. A tak se podíváme na těch tuším 11 dotazů, které jsem vybral. První napsala zřejmě uživatelka Caroline. Jakou podobu by měl tvůj bubák, jestli to teda není moc osobní? Musím říct, že nad něčím takovým jsem úplně nepřemýšlel. Vlastně jsem nikdy ani neuvažoval, co je věc, která mě jakoby nejvíce děsí. Vždy jsem měl třeba v různých hororech a těchto věcech největší problém jako s kanibalismem, takže možná tohle by nějakým způsobem mohl stělesnit můj bubák. Zároveň se ani tak jako sám nebojím smrti, ale spíš toho, že prostě před ní budu dlouho trpět, ale nevím, jak by se bubákovi mohlo podařit tohle znázornit. Každopádně děkuju moc Caroline za otázku a asi nad tím budu muset sám ještě nějakou dobu trošku víc přemýšlet. Zkusím tohle přečíst diakritikou, takže tuhle otázku podle mě napsal Filip Řezáč, ale je možné, že to jméno teďka komolím. Kdyby si musel nechat přepsat název všech Harry Potter knih a filmů, jak by se jmenovali? Tohle je asi jedna z nejzajímavějších otázek, co jsem za všechny díly dostal a musím říct, že tohle asi bude trošičku hlavolam. Tak první dva díly, které mě napadly, že bych změnil jejich název, je čtvrtý a pátý, ale zkusím to vzít od jedničky. Myslím si, že jelikož to byl prostě první díl, tak vlastně nepotřeboval podtitul, takže se mohl jmenovat jen Harry Potter. Za mě druhý díl s názvem Tajemná komnata je dost dobře zvolený, tady tento podtitul pro tento díl. Každopádně, kdybych opravdu ho musel změnit, tak bych to přejmenoval na Deník Toma Redla. Stále to nic nespojuluje v tom názvu, nikdo v podstatě neví, kdo byl Tom Riddle, pokud vím, tak to není řečeno ještě v jedničce, jestli si to dobře vybavuji. Můžu se mýlit, samozřejmě teď tahám všechny věci z hlavy a nemám si to kde ověřit. Ale myslím, že by to byl zajímavý název. Třetí díl Vězeň z Azkabanu, opět za mě naprosto skvěle zvolený podtitul. A tady opravdu těžce váhám, co bych využil z toho celého příběhu na to, aby se to do podtitulu dostalo. Protože třeba Harry Potter a Pobertové, to se mi teda vůbec nelíbí. Tady vážně nevím. Za to si myslím, že by bylo daleko vhodnější, kdyby se čtvrtý díl jmenoval Harry Potter a turnaj tří kouzelníků. Reálně ohnivý pohár tady v tom příběhu nehraje, krom teda té volby Harryho, což samozřejmě ve výsledku hraje obrovskou roli. Ale paradoxně, zrovna v tom díle ten ohnivý pohár je asi na dvou stránkách knihy. To samozřejmě přeháním, ale reálně kolik času tam tady tahle nádoba hraje nějakou větší roli. Pátý díl zase bych zaměnil Fénixův řád za Brumbálovu armádu. Sice se to samozřejmě z velké části točí kolem právě organizace Fénixův řád, já si ale myslím, že když teda je to příběh Harryho, tak zrovna jeho činnost v Brumbálově armádě je tady pořád daleko více zmiňována. U posledních dvou dílů asi zase budu mít problém něco měnit, protože si myslím, že jak Princ dvojí krve, tak Relikvie smrti je výborný podtitul. A reálně po několika minutách přemýšlení, co tady sedím před tím monitorem, tak vůbec nevím. Možná jsem teda neodpověděl úplně na tvou otázku dokonale, ale aspoň z toho vidíš, že jsem z velké části spokojený s tím, jak se ty díly jmenují už tak. Ondřej Samek se mě ptá na otázku, u které si nejsem úplně jistý, jestli jsem třeba na ní někdy neodpověděl, ale zkusím o ní pohovořit. Co bys nejradši studoval v Bradavicích? Pouze jeden předmět. Tohle je strašně těžká otázka, když bychom to měli brát tak, že skutečně bychom byli kouzelníkem a měli se naučit jen jednu z těchto všech schopností, nebo respektive ze všech druhů magie. Já osobně bych se učil kouzelné formule. Myslím si, že je to obecně nejúžitečnější. Dokážete přemisťovat věci z místa na místo, aniž byste se jich museli dotknout, přivolat je k sobě, zvětšit jejich objem nebo je případně zmenšit, můžete je rozbít a můžete je opravit. Myslím si, že tohle je asi nejúžitečnější obecně do života. Další otázka by možná zajímala i odbor kouzelných her a sportu a tedy předsedu Luda Pitlouna, pokud tam ještě teda v tuto dobu je. Christian Esterka se totiž ptá, jestli jsem přemýšlel a pokud ano, jak bych změnil Fanfrpal, aby dával větší smysl a nebylo to jen o jednom člověku.
Tento názor je poměrně často zmiňován, že vlastně ten sport vůbec nedává smysl a že je to celé o chytači. Což je sice svým způsobem pravda, na druhou stranu můžou být situace, kdy chytač už nehraje žádnou roli. Jelikož zápasy končí až chycením zlatonky, tak vždycky se dá i skóre třeba o 1000 bodů teoreticky dohnat, pokud ještě měsíc budeme hrát, že jo? Jak ale víme, většina koštěd létá obrovskou rychlostí a je tedy možné nastřílet velké množství gólů za poměrně krátký čas. Což znamená, že než chytač vůbec nějakou zlatonku odhalí, váš tým může prohrávat o vyšší počet bodů, než který on může získat. Samozřejmě ale souhlasím s tím, že fanfrpál asi není úplně nejvíce domyšleným sportem na světě a chápu, proč je na něj tento pohled. Další otázka je od uživatele s velmi zajímavým profilovým obrázkem About Griffin. Griffin, nevím, sorry. Máš nějakou oblíbenou Harry Potter konspirační teorii, které věříš? Musím říct, že já jsem nikdy, ať už se to týká Harryho Pottera, nebo obecně prostě čehokoliv, nebyl nějaký zastánce konspiračních teorií a žádnou takovou asi úplně jsem nečetl, že bych prostě pátral a zjišťoval, jaké jsou konspirační teorie a jestli náhodou některé z nich nevěřím. Každopádně mám takovou svoji teorii, která se týká kentaurů. Reálně netuším, jestli někdo někdy někde tady tohle zmiňoval a tak to řeknu. Je možné, že o tom někdo psal někde na internetu, že o tom existují články a videa, netuším. Ta domněnka, kterou mám já, je, že kentauři tušili, že Harry musí v zapovězeném světě zemřít rukou pána zla. Vemte si situaci, která nastala v prvním díle. Harry v lese, u něj Quirrell, společně teda v jednom těle s pánem zla, což by se snad asi počítalo. A ten se k němu blíží a zachraňuje ho kentaur Firenze. Nebo Firenze, tady si také nikdy nejsem jistý úplně správnou výslovností. Ostatní kentauři, které potká, mu to ale vyčítejí, kromě toho, že vůbec vzal na záda člověka. Domnívám se tedy, že kentauři tušili, k čemu má dojít, jen o několik málo let později. Jen teda samozřejmě netrefili to datum, že má dojít k tomu, že Harry prostě musí zemřít, aby všechno dopadlo tak, jak dopadnout má. Samozřejmě nikdy jsem tuhle teorii nějak zvlášť úplně nepotvrzoval, nešel jsem vyloženě po tom, že bych si sedl té knížce a snažil se to dohledat, jestli to dává nebo nedává smysl, to vy vlastně můžete napsat vidlu do komentářů. V další otázce se ovšem už budeme zase zabývat tím, co potvrzené víceméně máme. Kiko už 1111 se ptá, kdyby si mohl nějakou postavu, která v Harry Potterovi zemřela, vrátit, jaká by to byla? Tady spoustu posluchačů a diváků možná překvapím. Pro mě by to byl Lord Voldemort. A víte proč? Pokud by byl teda neškodný, tak bych ho chtěl vyslechnout a vědět veškeré informace o jeho životě, protože je toho strašně moc, co nevíme. A je spousta věcí, které dokázal, které sice byly, dá se říci, hrůzostrašné, strašlivé, nehezké, ale byly tak zajímavé, že bych opravdu chtěl vědět, jak se mu je podařilo dosáhnout. Chtěl bych vědět více o Vitálech, chtěl bych vědět více o tom, jak se z něj stalo to, co se z něj stalo. Prostě tyhle informace se už nikdy nedozvíme, když on je mrtvý. Kdybych ale měl vybrat kladnou postavu, byl by to Sirius. Fleck 785 se zeptal, v jakém filmu z Harryho Pottera ti chybilo nejvíce informací z knih? Já jsem tohle určitě řekl v průběhu několika videí, nicméně jsem asi neodpovídal přímo na takovouhle otázku a proto ji tady používám. Rozhodně jde o 6. díl. Za mě totiž filmaři z 6. dílu v podstatě sfilmovali vše, co je nepodstatné a to, co je podstatné, nechali ukryté pro ty, co to nečetli. Celkově je to přepálená love story o Ronovi, Hermioně, Levanduli, Harrym, Ginny a prostě všem možném. A do toho občas se objeví to, že jako Voldemort jako nabírá na síle a pojďme ho zabít. Asi takhle mám já pocit z tohohle filmu. Samozřejmě těžce to přeháním, dělám si z toho teď srandu, chápu, že někteří z vás tenhle díl můžou mít nejradši, já ho ale považuji za nejhorší právě proto, že podle mě v něm chybí nejvíce informací. Respektive důležitých informací, protože pětka toho třeba postrádá celkem hodně, ale zase na druhou stranu si myslím, že to, jak kompenzuje třeba některé události, že jejich průběh a tak, je zvoleno daleko vhodněji než to, co se děje v 6. díle. A řekl bych, že z 6. dílu pak chybí strašně moc informací do 7, které pak právě těm, co viděli pouze filmy, chybí. A zdá se jim, že spousta věcí, které skutečně jsou vysvětlené a poměrně dobře, že nedávají smysl. Teď si budu muset asi docela zaspomínat, protože It's Ondry, doufám, že to zase čtu dobře, otázku se ptá, kolik ti bylo, když si přečetl první Harry Potter knížku nebo viděl film?
Obecně si ani nevybavuji, kdy přesně tady tyto filmy byly vydány. Protože já se musím přiznat, že jsem rozhodně první nečetl knihu. Rozhodně jsem viděl první dva, možná dokonce tři díly, předtím, než jsem vůbec četl knížky. Domnívám se, že to bylo v roce 2002 nebo 3, protože to už jsem chodil na základní školu a poprvé jsem Harryho Pottera měl půjčeného na kazetě od někoho ze svých spolužáků. V kině jsem byl poprvé až na třetí díl, tím pádem ty první dva jsem viděl právě pomocí videokazet, půjčoven a podobně. A pokud to bylo tehdy, no, tak mi bylo 7 nebo 8 let. Doufám, že jsem teďka nezamotal nějak ty časy, kdy byla tahle ta série vydávána. Myslím si a doufám, že ne. Opět se zaměříme na ty samotné čáry a kouzla, protože Lenoy nebo Linoy.cz se ptá, jaké jsou tvoje tři nejoblíbenější kouzla z Harryho Pottera. Vybírat bude asi složité a zase vás asi překvapím. Reálně já jako člověk, co sleduje tento svět čar a kouzel, totiž vždycky obdivuju ty kouzla, které jsou jako užitečná, nejužitečnější a mohl bych je používat pořád. Takže by to bylo určitě kouzlo reparo, protože já jako teď jsem až tak šikovný člověk a něco rozbiju celkem pravidelně. Navíc nejsem si úplně jistý, jak přesně tohle kouzlo funguje, mohlo by ale opravit i něco, co není jako vyloženě rozbité, ale jenom třeba porouchané. Nevím, jestli mám říct, že je to kouzlo, ale budu to tak brát a další rozhodně řeknu přemysťování. Extrémně užitečné, extrémně zajímavé a myslím si, že bych to velice rád využíval místo chůze, běhu nebo čehokoliv dalšího. O běhu, co to kecám, to už jsem nedělal ty vole léta. A stejně tak by bylo cool naučit se být zvěromágem. Opět to asi není kouzlo v tom pravém slova smyslu, jako to zaklínadlo jako takové, a nejsem si úplně jistý, jak to autor otázky myslel, ale já to počítat budu a rozhodně bych chtěl mít tu možnost se přeměnit v nějaké zvíře. Už jen proto, že je zjevné, že zřejmě můžete komunikovat i s ostatními zvířaty v této podobě, což je boží. Aspoň byste pochopili, jak taková zvířata vůbec přemýšlí, chovají se a i když samozřejmě jsou na všechno tady tohle asi už v dnešní době studie, tak tohle by bylo opravdu spolehlivé. Další otázka tak trošku předpokládá, že bych se mohl stát zlým černokněžníkem, protože předpokládá, že vytvořím Viteal. Jakub Šafy se ptá, zdravím, pokud by si někdy někam mohl uložit střípek své duše, kam by to bylo? A kam by si ten předmět ukryl? Nebo by si ho nechal u sebe? Nikdy jsem nad tím popravdě nepřemýšlel a jsem rád, že nad tím můžu přemýšlet teď, když to čtu. Začnu asi odzadu. Já bych si ho určitě nenechal u sebe. Našel bych nějaké místo, kde by ho chtěl ukrýt. A je to možná paradoxní a vlastně nelogické oproti tomu, co jsme viděli v příběhu, že asi je to přeci jenom lépe odhalitelné, ale i já bych umístil takovýto předmět na místo, které pro mě má nějakou důležitost. Kde jsem vykonal něco zajímavého, nebo místo, které mi prostě připomíná něco buď hezkého, nebo důležitého v mém životě. A nebudu to říkat úplně konkrétně, ale dost možná bych využil jednoho lesíka, kam jsme chodívali s mou babičkou a dědou, když jsem byl malý, celkem pravidelně. Vždycky z paneláku se vypravit přes takový malý most, celkem nedaleko přes řeku, teda říčku maličkou. A tam někde do toho lesíka bych ho možná ukryl. Což mi připomíná, že na to místo bych se mohl po dost dlouhé době konečně zase podívat. Co by to ale mohlo být za předmět? Není totiž příliš mnoho věcí, ke kterým reálně mám jakoby nějaký hlubší vztah z těch, které vlastním. Málo kdy se mi stane, že by byl předmět, na kterém mi extrémně záleží a nechci ní přijít. Jedním z nich jsou určitě řetízky, které jsem také dostal od babičky. Jeden z nich jsem bohužel v minulosti ztratil a ani nevím jak. No možná, že zrovna ten by mohl být tím vitálem. A teď vás asi překvapím, ale mohl by to být i jeden z mých plyšáků, kterého mi koupil, myslím, že táta. A do dneška ho mám teď na posteli. Velký růžovo-bílý zajíc. Reálně si teďka z hlavy nevybavím žádný další předmět, u kterého bych si řekl, wow, na něm mi extrémně záleží a nechci ho ztratit. Od pana Jana Strassera, netuším opět výslovnost tohoto jména a omlouvám se za to, jsem dostal otázku, která možná některé Potterheady by dokázala vytočit. Jsi ten zaslepený Harry Potter fanoušek, co neuznává, že svět Harry Potter prostě nemá logiku a spoustu věcí bylo vymyšleno během psaní Veritas Serum, Testralové atd. Nebo uznáváš, že celý svět a i ten příběh má chyby? Já si myslím, že nejlepší je Harryho Pottera rozdělit na dva bloky, a to první dva díly a zbytek.
A skutečně je to tak, že to, co se odehraje v prvních dvou dílech, tak potom je jenom těžko nějakými dalšími věcmi doháněno v těch dílech dalších. Víceméně ale všechno, co se odehraje od 3. do 7. dílu, se dá nějakým způsobem logicky vysvětlit, respektive se často nedá dokázat, že to logiku nemá. Nevím, jak paní Rowlingová tohleto psala, ale podle mě napsala prostě první dva díly a pak až domyslela to, jak to celé dopadne. A možná, že už třeba na začátku trojky měla vymyšlené fakt, jako jak budou fungovat vitály, jak bude tohle. Ale podle mě to neměla rozhodně vymyšlené při psaní dvou prvních dílů a právě proto je tam tolik věcí, které potom vypadají divně. A myslím si, že obzvlášť dvojka má v sobě dost věcí, které jakoby sice jsou potom zpětně nějak vysvětleny, ale přeci jenom jsou dost odlišné oproti všemu ostatnímu, co se objeví v tom dalším příběhu. Tohle by bylo možná na samostatné video, to rozvádět úplně dokonale, ale prostě můj názor je takový, že každé fantasy má nelogičnosti a jenom musíte moc chtít, abyste je našli, anebo nad tím prostě musíte moc přemýšlet. Já nejsem znalec ani Harryho Potter světa, jsem prostě jenom jejich fanoušek a nepovažuji se za někoho, kdo to zná jako nějaký extrémní odborník. A to už vůbec si nemyslím o dalších dílech, ale věřím tomu, že když bych prostě si teď přečetl všechny knihy Pána prstenů znova, že tam najdu situace, které budou úplně stejně nelogické. Takže ano, uznávám, že Harry Potter svět má chyby, ale stejně tak má chyby jakýkoliv další fantasy svět a příběh. Tohle bylo 11 dotazů, které já jsem tak nějak v průběhu čtení vyvolil a odpověděl na ně v tomto videu. Já doufám, že ti, co se přece jenom do videa dostali dostatečnou odpověď na svou otázku a ti, co se tu neobjevili, tak třeba budou mít možnost příště. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak tady dejte like a odběr a budu rád, když se společně uslyšíme u dalšího dílu o kouzlujících otázek.